vám teď ukážeme neuvěřitelný vynález, který vymyslel tady pan Patera Marek. Jedná se o protiproud, je to velice efektivní. Podívejte se, tady jediné, co potřebujete, je gumicu. Jo, vidíte? Tady je prostě jenom obyčejná tyč. A takhle se to uváže okolo pasu, naštelujeme to, můžete si naštelovat tak, jak potřebujete. Tady uděláme úzel, takhle, no, přijměte si tady, takhle, tak, první. A jednoduše v podstatě můžete používat... Zalehnete a plavete. Vidíte, že plavete, hezky vás to natahuje, teď plavete méně, hezky vás to vrátí. Neuvěřitelné. Normálně se to prodává za, dejme tomu, 50-60 tisíc. V tomto případě se jedná o gumicu v ceně přibližně 20 korun. A je to věčné. Vidíte, a můžete plavat. Tak výborně, teď ukážeme. Tak, teď se vystřídáme. Podívejte se, jak je to. Je to univerzální. Nesmíte si to dát teda okolo krku, samozřejmě, to by bylo trošku o něčem jiném. Dáme si to okolo pasu a plaveme. Velice efektivní. Děkujeme.